Závodníci na místa, připravte se. Pozor. Základna hotová. Koš. Závodníci na místa, připravte se. Pozor. Tak start se nám podařil. Udřel si z bečka. Základna hotová, kož ve vodě 8,5. 10-3 voda z mašiny. Tam jsme na pravém proudu, to nechali. Prostě tady. Tak start se nám podařil. Koši trošku zádrhal, ale vypadal bravurně. Nicméně 9-8 voda. Na pravém proudu. Tam nám to